Ohnemu se včera povedlo něco, co je sen absolutně každýho hráče, který začíná s Counter-Strikem. Mimo toho, že má inventář za 7 milionů, tak Ohne samozřejmě zná spoustu hodně zajímavých lidí, který musí na cílem, co se budem, dost aktivně pomáhají. Jeden z nich například Kenyas, to si myslím, že nemusím ani představovat, absolutní legenda, a aktuální hráč na výsluní JL. S těma dvěma profíkama právě včera hrál, když se to stalo. Nice. Not even close, man. Oni. The game deciding kid. You see that, guys? Oni? It's not about who has the most kids. It's about impactful kids. Why you get some Imagine money. You get all the exits. Sure, you may have 40 frags, but did you participate towards the game? No, you did not. Global lead, pause the champ. Don't leak me. Don't leak. Highest rank ever since I matched attack. Actually global. Actually global. Actually global. Full solo. Full solo. Oni. Solo to global elite, stream sniped every single game. JL, say thank you for the boost. Jak jste mohl slyšet, Ohne po 9 letech snažení hitnul vysněný globál.